28 vteřiny, Sparta povede 2-0, pojďme na opakovaný záběr. Já rozhodně tak, jak Kacesu předvedl, brilantní zákrok, rychlost, pohotovost. Ono se to zdá, máte prázdnou bránu, musíte nahoru, ale Horák střílel prudce, aby ten puk uklidil do pro něho naprosto odkryté brány v tu dobu a Kacesu to předvedl, naprosto fenomenální zákrok a udržel stav 0-1 z pohledu Třince. Řekl bych,